Ahoj, všechny vás zdravím a vítám vás u další videa tady z hry MX Bikes u třetí části vlastně takový naší minisérie. Začínáme s MX Bikes, já bych se dneska chtěl podívat na Scrubby a Whippy. My se nacházíme, jak už vidíte, na CGI Facility, moje oblíbená trať, kde trávím hodně času. A Whippy a Scrubby jsou nedělnou součástí vlastně MX Bikes a pokud neumíte Whippy a Scrubby, tak byste mohli ztrácet docela dost času na vlastně na kolo ve hře a vypovat a skrabovat se fakt jako i platí. A ušetří to, jak říkám, spoustu sekund na trati. My se podíváme na scrub, který si ukážeme na tohletom skoku, který je takový kratoučky, taková malá lavička, kde se to dá docela dost dobře naučit. A pak se podíváme i na nějaký ty vipy, které jsou poměrně jednoduchý a pokud jezdíte už nějakou tu chvilku, tak si myslím, že se vám i nějaký ten vip podařil. Ale zpátky k těm scrubům, vlastně tak jak to dělám já, nemusí být samozřejmě zaručeně správně, ale já mám nějaký takový svůj jakoby takovou svou taktiku nebo takovou už jako naučenou, tak jsem se to naučil já. A právě mi přišlo jako dobrý nápad se s vámi o to podělit, takže není to návod, je to tip spíš. Každý z jezdců to může dělat jinak, někdo to může dělat ještě líp, takže myslím si, že tohle to jako tip bohatě poslouží. Takže já si najíždím takhle hezky na ten skok a sedám si a otáčím to hezky v tom vzduchu na jednu nebo na druhou stranu. Ono vlastně to vesměs není nic těžkého, ale těžký asi pro vás bude začátku toto skloubit, všechny ty tři úkony, sednout si, zatočit ten správný čas a vrátit to zase zpátky. Dá se i hezky takhle překlápět a potom k tomu vipu, tam už je to jednodušší v tom, že tam jde o to, kdy to na té hraně položíte. Bavím se o ovládání jak jezdce, tak i motorky. Že pokud máte třeba tohleto vyplý, tak jsme si ukazovali už vlastně v tom předešním videu, v té druhé části, tak vám ty vypy úplně tak dobře nepůjdou, takže chce to jak rider lean, tak i bike lean mít za play, takže na obou páčkách a hezky se to dá i takhle ve vzduchu přisednout a krásně dotočíte jednotlivý ty skoky. Takže ještě jsme si to zopakovali, ono je důležitý před tou hranou si prostě sednout a otočit to jak na jednu, tak na druhou stranu. Tam jde spíš asi o to načasování a synchronizaci těch všech páček. Takže já si najíždím, sedám si a otáčím. Teď mi to trošku dalo na stranu a vip vlastně si můžu takhle hezky jenom překlopit. Tam už jde jenom o to otočení těch páček. Já to třeba dělám na ten vip ještě tak, že jsem vzadu a tu váhu přinesu jenom do strany tím jezdcem, aby jsem to ještě víc otočil. To znamená, jsem vzadu, to trošku splašilo a jenom se to tak jako otočím všema páčkama do strany. Je to ještě třeba na těch roletách předávám napředek to těžiště, to tam otočil. No i v tom vipu se dá i takhle sednout a otočit si to do takového lehkého turndownu, nebo jak bych to měl nazvat. Dá se všema různýma způsobama, teď zkusím takový jednoduchý vip, dá se to takhle hezky otočit. Nevím, že bude třeba delší, tak takový lehčí scrub se taky dá, že mě ten zadek mě tak trošku předběhl, takže dá se, opravdu dá se. Můžeme se třeba potom i zkusit podívat na replay, jak to vypadá potom zvenku, vlastně z pozice, když budete třeba dělat nějaký fotky a videa. Tak když se to podaří, tak je to docela pěkný. Takže můžeme to zkusit, jestli mě to tady třeba podaří i s tím vipem. No tak mě to hází trošku do strany. Ale můžeme se podívat, jak to bude vypadat, jak to vypadá na video, takový to tradiční, tady už vidíte, jsem si hezky hodil tím bokem. Zkusím ještě tady dát. Jo, takže i tady se to jako nezdálo, ale už ten bok tady vedle sebe lehoučce máte, to taky nevypadá vůbec špatně na fotku. I tady vlastně v tom položení takovej hezký vypík už tam taky byl, takže na fotky už by se asi i dalo něco vyfotit hezkýho.
Věděli jste, že to nevypadá úplně tak jako agresivně, ale tak už jako letíte trochu bokem a dotáčíme to a hezky napředek těžiště ještě jsme tam mohli vidět. No a tady vidíte, už si tady si sedám na té hraně přesně, jak je to tady vidět, tady ta ukázka je docela taky pěkně názorná. Pouštím to pomalu a dotáčím si to. Takže v nějakém tady v tom bodu dalo by se možná letět ještě níž. Tady to je ještě docela dost vysoko. Mám fotky, kdy jsem letěl ještě trošičku níž, ale tady už takový ten tradiční vip, jak to znáte, nebo scrap, jak to znáte, dotáčím. A vidíte, že letím až vlastně dolů a najíždím si. Tady jsem si to taky tak trošku jako malinko skrabnul. Takže opravdu jako dá se, říkám, důležitý vždycky je si sednout. Je to asi jedno, na jakým to tlačítku máte. Já jsem to vysvětloval v té druhé části právě, která předcházela tady tomu videu. Takže pokud nemáte nabindovaný sedání, tak určitě nabindovat si sedání tam, kde vám to asi vyhovuje. Mít rozděleno jak rider lean, tak i bike lean, to znamená ovládání samostatně, separátně jezdce i motorky. No a potom už můžete zkoušet upy a skraby. Dá se to hezky nacvičit, pak se to tak zautomatizujete, že už vám to přijde takový automatický, kde to třeba dobrý použít, kde třeba ne. Třeba i rád používám i tady. Tady už jsem zase do vipu, hezky, takže opět otáčím, jak jezdce, tak motorkou. Myslím si, že každý z vás si na to musí asi přijít sám. Dá se to takhle vysvětlit, ale pokud si to neskusíte, tak asi úplně nebudete vědět. Tady by se taky dalo možná, že i skrapnout. Se mi podařilo, je docela pěkný vip. Říkám, dá se to i takhle odvipovat, pak se to dá přisednout, tím, že to ještě protáhnete, ten vip, aby vám to se nevracelo zpátky. Hezky, takže vždycky si sednu, když vím, že jdu na scrap, tak si sedám. Otáčím to. To je nějaký docela takový pěkný skok, kde se dá to odskrabovat. Můžem to zkusit. Je to hodně individuální věc. Těžko se to strašně jako popisuje, ale myslím si, že tyto video taky nebude k zahození pro začínající jezdce. Jo, takže už si sedám. Otáčím to, teď jsem byl hodně přesnej. Vždycky je dobrý dopadat lehce na zadní kolo a mít to těžiště vepředu. Tak jak to vidíte teďka tady u mě. Trochu ven, ale o to nám úplně tak nejde. No a i na tomhle tom skoku se taky dá dát scrap, dá se dát skoro všude. Kde víte, že budete... Jak jsem to hezky teďka prošláp a to zase protáhnu. Jdu možná moc, jo, to už mě koplo. Zase vím, že teď mi přijde ten skok, takže už jako hlavě si budu tady pamatovat, že to je malinká lavička. Hop. Jo, teď to bylo taky docela pěkný, opět se můžeme podívat na replay, jak to vypadalo v praxi. Tady jsem si najížděl, takový pěkný a vidíte, že krásně jsem si to přitáhl k sobě a letěl jsem opravdu. Teď jsem letěl docela už, dá se říct, že dost nízko. Víte, tady už jsem byl pořád vzadu, tady už jsem si sedal a už jsem to sklápěl. No a tady už letím po straně. A tady už mám takový ten... Vlastně tam přichází ta fáze, kdy to vracím. A teď už to zase vracím zpátky, aby jsem se dostal lehce dopadl na zadní kolo. No a jsme zase na dalším skoku. Takže myslím si, že je to jasný, že jsem to dokázal nějak aspoň trochu vysvětlit, aby se to dalo chápat. Takhle hezky i na tom replay, co jsme mohli vidět ten záběr vlastně zvenku, ne takhle z pozice jezdce. Takže zkoušejte, myslím si, že na to brzo přijdete.
jak to udělat, jak to províst. Doufám, že vám tohleto aspoň trošičku pomohlo k tomu, abyste věděli, jak malinko na to a nebádali a nehádali, takže prostě skraby sednout si, tak jako je to v rádném ježdění v podstatě, taky se na skrab sedne, ta motorka se přisedne a proti těžištěm se to pokládá, takže je to prakticky stejný jako v reálu, když vidíte skraby. Takže doufám, že vám tady to video pomůže k tomu se to naučit. Jak říkám, není to návod, je to tip, tak jak to dělám já, dělám to možná, že i blbě některý by mohli namítat, takže každý ať si přijde na svůj styl, na svůj prostě nějaký princip toho, jak to udělat, ale tohle je o objasnění toho, jak to dělám já, úplný hobík, úplný amatér. Teď jsem to hezky ohnul. Takže hrajte, zkoušejte, já vám přeju hodně štěstí, tohle je pro tohleto video úplně všechno, tohle to byly odhalení tak trochu vipů a skrabů a budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se fajn, mějte se krásně a naslyšenou příště a motocrossu zdar. Ahoj.